Díky, že jste tady. A pojďme rovnou na to. Úvodní otázku. Jaká je vaše jedna priorita? Co chcete v příštích 4 letech zlepšit? Předseda Pirátské strany Zdeněk Hřib. My budeme muset vynakládat více peněz na naši bezpečnost, protože zajištění bezpečnosti pro obyvatele je základní povinností státu jako takového. A kde na to tedy vzít? Na dluh z evropských peněz? Pojďte být konkrétní. Jak jsem říkal, mluvíme opravdu velkých část. Já mám důvěru v naši armádu, my ji potřebujeme podpořit. Potřebujeme, aby byla atraktivním zaměstnavatelem. To znamená, potřebujeme zvýšit ty služné pro vojáky i pro ty aktivní zálohy. Potřebujeme se zapojit, rozhodně vinnou vojnu zavádět. To bude mít vliv na psychickou odolnost mladé populace, kdy je nebudou tížit pochybnosti o pohlaví a klimatická tíseň. Potřebujeme povinnou vojnu tady, jo? A tohle je záležitost, kdy my tady máme spoustu ochotných lidí, kteří by se chtěli zapojit do obrany vlasti. Děkuju. A musíme jim proto nabídnout vinnou vojnu. Potřebujeme tu naši obranu postavit na tom, jak se vyspí oranžový pán v Bílém domě. To je prostá realita. To znamená, ano, my budeme muset vynakládat více peněz na naši bezpečnost, protože zajištění bezpečnosti pro obyvatele je základní povinností státu jako takového. A chceme, aby to bylo na úkor důležitých veřejných služeb, jako je školství, zdravotnictví nebo podpora rodin. Děkuju. Reakce Karla Havlíčka, to, co tady zmiňoval Zdeněk Hřib. Piráti se z toho fakt nevykecají. 3,5 roku s nimi kradli 2 koně. roky, 8 měsíců. Naučte se počítat, pane Havlíčku. Naučte se počítat. Tím, pane Hřibe, prosím, děkuju. Když se budete tak to na sebe pokřikovat, diváci z toho nic nemají. Pane Havlíček, pokračujte. Já si myslím, že je úplně mimo. Nebo možná, pane Havlíčku, možná na to existují nějaké kmenové buňky. Možná na to existují nějaké kmenové buňky. Pane Hřibe, díky. Předevčírem přišel jak kominík, dneska prostě je nervózní. Uklidněte se, pane Hřibe, napijte se, všechno dopadne dobře. Nebojte se, uklidněte se, uklidněte se, pane Hřibe, uklidněte se. Nevylečitelně nemocné. Pane Hřibe, to nic nemají, pane Havlíček, pokračuje. Když tak mu dejte diazepam, ať se sklidní ten člověk, já si myslím, že je úplně mimo. Pánové, já tady nedisponuju žádnými práci. Jestli mohu zareagovat. Ne. Na práci nereagujte. To možná programu. Já končím tady tu farmakologickou debatu a předepisování léků. Děkuju. Za Pirátské strany Zdeněk Hřib, stejná otázka, stejná. Jak to chcete zlepšit? My máme jasný plán na korupci a také jsme jediná strana korupčních kauz. Děkuji, pane předsedo. Proč vám mají voliči věřit, že něco chcete čistit a něčemu pomáhat, když jste byli 3,5 roku v té vládě? Byli jste koaliční partneři ODS a žádná silná kritika nezaznívá. Proto i my k této kauze přistupujeme maximálně konstruktivně. Tady došlo nejenom teda ke ztrátě důvěry, ale také ke ztrátě 11 miliard. A já musím říct, že mě to opravdu netěší. Mě je z toho velmi smutno, protože my tady musíme řešit tady tuhle prapodivnou kauzu. Místo toho, aby jsme se bavili o tom, jak zvýšíme životní úroveň. Ještě jednu otázku v tomto rychlém sledu vám s dovolením položím. A bude se týkat drahých potravin, respektive méně kvalitních potravin. Velké téma pro české voliče. Kdy budou v českých obchodech, pokud někdy, stejně kvalitní a možná levnější potraviny jako na západ od nás? Co v tom může udělat vláda, respektive vy politici? Piráti mají jasný plán. My navrhujeme reformu antimonopolního úřadu tak, aby mohl lépe zakročit proti oligopolům v potravinářství, protože to je to, co nám tady žene ceny nahoru. Protože když se podíváte do Polska, tam ten trh funguje jinak, tam je celá řada menších obchodníků a menších výrobců. Za druhé je to o snížení daní na ty zdravé potraviny, to už jsem říkal. No a třetí věc, co by tady pomohla, pan Babiš se často vydává za takového novodobého Baťu. Víte, co udělal Baťa? Snížil ceny svých výrobků na polovinu. Tak ať Babiš sníží ceny těch svých výrobků na polovic a bude se nám žít dobře. Pane předsedo Hřibe, vy jste do sněmovny nastoupili jako čističi, teď narážím na ty vaše kostýmky. Proč vám mají voliči věřit, že něco chcete čistit a něčemu pomáhat, když jste byli 3,5 roku v té vládě? Byli jste koaliční partneři ODS a žádná silná kritika nezaznívá. Já už jsem to tady zmiňoval. My máme jasný plán, jak vrátit vůbec nic. Takže my nabízíme vůbec nic. Pane předsedo Hřibe, jak
Podle představ Pirátské strany by se Česko mělo postavit k zavádění emisních povolenek pro domácnosti. To takzvaný energokupon je to řešení obdobné, jako mají ve Švýcarsku. Je to prostě o tom, že aby jsme ty peníze takhle zabalili do krabičky a odevzdali je s poklonou ještě fosilním oligarchům. Takže zase dotace. Seberete bohatým a úspěšným a rozdáte to vašim pirátským kamarádům. Pane Havlíčku, prosím, nevstupujte panu Hřibovi do řeči. Já říkám, že teď při aktuálních cenách to naši odborníci propočítali a budeme za to jenom platit 9 000 korun fosilním oligarchům. My podotýkáme, že vysílání na CNN Prima News zdaleka nekončí. Jediné, co končí, tak naše hlasování pro vašeho favorita či favoritku, ať už dlouhodobého, nebo toho na základě naší dnešní super debaty. My máme jasný plán na boj proti korupci. Piráti mají jasný plán, jak rozhýbeme stagnující ekonomiku. My máme jasný plán, jak vrátit ty peníze zpátky lidem, ale kmenové buňky. Existují nějaké kmenové buňky.